Zuzanu i Rudlu. Zbavíme se závislosti na Rusku. Na elektroauto si dáme galusku. Škoda, že se toho nedožil Vasil Bilák. Z Unii na věčné časy a nikdy jinak. Tak kdo roznáší dezinformace je veš. Nemůžeš ty idiote volit koho chceš. V Unii je pro migranty hodně místa. Nevejde se sem jen dezolát penzista. Zbavíme se závislosti na Rusku. Unie. Na elektroauto si dáme galusku. Unie. Škoda, že se toho nedožil Vasil Bilák. Unie. Z Unii na věčné časy a nikdy jinak. Kdo